Vítejte u Motormixu. Dnes se budeme věnovat především okruhovým závodům, ale nejen to. Mistrovství Evropy v rallycrossu tradičně vyvrcholilo u nás v Sosnové a přineslo i hodně dramatické chvilky. Mirek Zapletal hned ve dvou svých říjnových startech havaroval a ze Vsetína ani z Faraon Rally body nepřivezl. Vracíme se rovněž ještě několika rozhovory na závody divize 4 na Slovakia Ring. Sezonu autokrosařů zase zakončil závod v Nové Pace s řadou velmi dramatických situací. Velká cena Slovenska cestovních automobilů na okruhu nabídla nejen závody FIA GT3, jimž jsme se již věnovali a které byly jejím vrcholem. Závodili také vozy divizí 4 či vozy formulové a také radikály. Závody pak provázelo celkem pěkné počasí i slušný divácký zájem, ale také bohaté startovní pole ve všech třídách a s tím související zajímavé souboje na okruhu. Zajímavé závody přinesly i obě divize 4, tedy silnějších i slabších vozů. 2 litrům vládly Lotusy VR9 a VR12, sdílen SVC Náchod, které jsou dobře známé i ze závodů do vrchu. Již seznam přihlášených sliboval velkou konkurenci v podání vozu Opel, Lotus, Alfa Romeo, Škoda, Renault, Seat či Fiat. Svoji rychlost ukázal Vladimír Vitver i Slovák Miro Horňák, který měl premiéru za volantem Fabie Sedan brněnského týmu CP Motorsport. Tomáš Kusy s Lotusem, ale i třeba Slovák Jaro Homola. Ten se stal nečekanou překážkou pro své za ním startující soupeře hned na startovní rovince. Tak jednoznačné vítězství to nebylo, protože jsme tady testovali, jsme na okruhu poprvé tady a včera jsem se starým autem zažil lepší časy jak s novým autem, dneska jsem se do toho trošku chtěl opřít, ale potýkal jsem se se šilenýma problémama s řazením, dokonce mě i dvakrát za závod vypnul motor, takže jsem furt nevěděl, jestli vůbec dojedu, nedojedu, dostával jsem signalizaci, že mám náskok nějaký a furt jsem musel jet, když auto jelo, prostě nevydechnul jsem ani na chvíličku, protože mi prostě nešlo řadit nahoru, chvílema jsem měl na trojku autové omezovačí, řvalo jak liktorka, měl jsem strach, aby jsme neudělali ještě motor, vypadá to jednoznačný, ale bylo to hodně vydřený vítězství. Zeptej se na dodák, no Petře, máš se zeptat. Fabie jela velmi rychle a bojoval s tam vyloženě o zlato. No, mali jsme trochu problémy s nastavením podvozku ještě vo volných tréninkoch, tak jsme to celé menili, nastavovali a já si myslím, že teda jsme to spravili maximum a v podstatě jsem zajel asi o nějaké 3 desatiny hoří, čo horší čas vlastně od maxima, čo tu bylo 2 litrov zajeté teraz, takže já jsem velmi spokojený a jdeme do vytrvalosti, teda tam si myslím, že máme na to, by jsme vyhrali určitě. Za zmínku určitě stojí i velmi slušná účast, zatímco v Česku je třeba 3 až 5 aut na startu, tady je to výborný. Já jsem z toho úplně nadšený a myslím si, že by nechci moc rýpat, ale třeba organizátoři z Mostu a podobně by se měli přijet podívat. Protože takhle se dělají velký závody, jsou úplně fantastický, furt se něco děje. Nikdo nás odpuštěním nebuzeruje, prostě přijdu si znát informaci, dostanu ji, najdu člověka, který mě má podat informací. Jsem úplně nadšený, ty závody jsou tady fantastické a hrozně mě to tady bere. Na nedělní závod se Vitver rozhodl šetřit nový VR12 a startoval se starší a osvědčenou technikou, Lotusem VR9. Opět ale závodům královal a upevnil si své průběžné vedení. Naopak třeba žlutá Fabie Sedan sice ukázala svoji rychlost, ale spolehlivost nikoliv. Na Slovensku pak opět zazněla myšlenka na společný šampionát středoevropských zemí, tedy Polska, Česka, Slovenska a Maďarska, což by se jistě mohlo hodně hodit k oživení nejen skomírajícího českého okruhového šampionátu, což zavinili špatné předpisy a nezájem jejich tvůrců i federace naslouchat potřebám závodníků. Jak se na Slovakia Ringu ukázalo, společný šampionát by mohl fungovat a mohl by nabízet velmi početné startovní pole. Právě tak, jako bylo k vidění na slovenském okruhu nedaleko Bratislavy a Dunajské Stredy.
Mělo by dojít k sjednocení technických a sportovních předpisů. Závodit by se mohlo na šestici moderních a kvalitních závodních okruhů, tedy konkrétně na maďarském Hungaroringu, polské Poznani, Slovakia ringu, maďarském Pannonia ringu a u nás v Brně a Mostě. Zajímavý by pak jistě byl i s tím související mediální a reklamní prostor s potenciálem až 70 milionů diváků. Takže uvidíme, co na to značně zkostnatělá okruhová komise a FAS. Závodům nejsilnějších vozů divize 4 královaly samozřejmě speciály DTM. Zajímavostí byl start Petra Fulína z aut DTM a navíc z toho hned byly dva bronzy za bezkonkurenčním Tomášem Kostkou, což je pochopitelné, protože ten má z DTM najeto opravdu hodně. Premiéra s DTMkem na Slovakia ringu, třetí místo, mohlo to být i lepší? Tak já si to především užívám a vůbec tu spolupráci s Bohemia Racing týmem, jsou tady fajn lidi a ta práce hrozně rychle roste, jsou tady schopní inženýři, mechanici, kteří vlastně nedělají celý rok nic jiného, takže samozřejmě to pocitově je pro mě silnější než závodit se třema oponentama, navíc každý má jiný auto, to znamená, já jsem maximálně spokojený, vyšlo nám počasí a je to hrozně fajn. A v tvé bohaté jezdecké kariéře je to prostě v podstatě ten nejvyšší stupínek, to DTMko. Tak samozřejmě oproti těm tlustým autům, jakoby v tom mistráku v TD4, je to takový nerovný boj, ale jak říkám, tohoto auto můžu řídit a nemusím závodit, to je prostě jakoby radost řídit krásný svezení a leckdy si člověk říká, že ta fyzika skoro ani neexistuje, takže bych řekl maximální spokojenost. Další zajímavostí jistě je, že Fulín na Slovensku navíc startoval i s Radikálem a také zde si vyjel pěkné stříbro. Velké boje sváděli také jezdci s vozí BMW. A zmiňme znovu Vladimíra Vitvera, který volant dvou Lotusů navíc střídal s volantem zelené Pagani Zonda. Škoda, že tento vůz až příliš často vůbec nedorazí do cíle. Podrobné výsledky všech závodů najdete na internetu. Televizní přenosy závodu GTček, tedy GT Trojek, ze Slovakia ringu mimochodem přebíralo 14 televizních stanic. Také hodnocení portugalského ředitele závodu bylo velmi pozitivní, takže snad nic nebrání návratu GTček na tento okruh. Navíc vše se povedlo, přestože zbývalo jen velmi málo času na přípravu, když závod se původně měl jet v ruském Smolensku a ke změně došlo na poslední chvíli, jen několik týdnů před akcí. Na Slovakia ringu se již brzy pojede podobně jako v Brně 6-hodinovka na závěr sezóny. Termín akce je sobota 22. října. Pokud jde o zmiňované změny v českém okruhovém šampionátu, podle neoficiálních informací se zdá, že by k nějakým změnám mělo v příštím roce dojít. Tak snad to budou právě takové změny, po kterých závodníci zatím marně volali. To je z dnešního Motormixu zcela vše. Na viděnou příště.